přichází John Cena! A přichází Kane! Batista! Batista! Tam to dáváš. Trošku k němu. Ale nepoužívej jenom nohy. Dobrá, mu tam sedla. A teď Židli! Žádnou židli! položí. Zelené židli a rozhodčí jim tam vzal. Dobře, Batista. Dobře, John Cena. John Cena dává. Koupej. Dobře, John Cena může na něj skočit. Mohl by ho chytnout, ale... Dobře, na něj skočil. Dobře mu dává. Mohl by ho chytnout. Nemohl. John Cena je odtrhnul. Rozhodčí je odtrhnul. John Cena je nějak vzadu. Jo. A Batista jde do něj. John Cena, dobře. Dělejte holky, neumíte se bránit. Dobře. John Cena dostal pěknou. A Batista jde. Batista se netrefí. Žádnou židli. John Cena dobře dostává. Batista. Dobře, Batista skočil. John Cena taky. Dobře. Že by John Cena na něj skočil? Mimo ring, takže by to neplatilo. To je taky pravda. A nic se toho. Ale nekoupej... John Cena by teďka mohl na něj skočit, ale pozdě. Teď dobře na něj mohl skočit. Dobře. John Cena krásně dostal. Teď má dobrou šanci. Dobře. Raz, dva, tři. Konec a vyhrává Batista. Jasně. John Cena je nějaký nasranej. Jo. Jakože mě vědeš. Ne, teď ne.